jsou ingoty ještě v teplém stavu dopraveny do kovárenských pecí. Po ohřevu na kovací teplotu jsou dokonale protvářeny, což dává předpoklady pro vznik optimální struktury a odstranění případných vnitřních defektů. Lis o síle 10 000 tun je používán pro kování největších řídelí lodního stavitelství a pro energetiku. Jedná se o jeden z největších lisů na světě. Škoda Steel dodává pro lodní stavitelství obří hřídele, osy a nosiče kormidel. Může se chlubit například dodávkami nosičů kormidel pro svého času největší kontejnerové lodě na světě, vyráběné v loděnici Odense Linde. Kvalitu škodováckých dodávek oceňuje i řada dalších zákazníků v oblasti lodního stavitelství, jako například Hyundai, Rolls-Royce, Diesel United, Mitsubishi, Hamworthy, Lips, Štočna Štětínska, Wismarer Propeller a řada další. Mezi výrobky Škody Steel náleží i menší, volně kované a zápustkové výkovky. Jsou zde mimo jiné vyráběny ojnice do čtyřtaktních motorů a klikové hřídele do automobilů či traktorů. Snad ještě připomíná původní kovařinu. Je však pouze dokladem, že ani drobnější výrobky nejsou pro firmu Škoda Steel neznámým pojmem.